Na Jeronýmově náměstí v Lopči provádí firma Vertiko Děčín zajištění skalní stěny, která hrozila zřícením. Nestabilní kus skály zde drtí své podloží a vzniká tak nebezpečný převis, který by mohl při utržení způsobit majetkové škody i někoho zranit. Havarijní ošetření skály provádí odborníci pomocí hydraulického Darda Cleanu. Cílem je opatrně odstranit nebezpečný převis. Bourání má probíhat přibližně 2 týdny. Pak bude následovat odstranění náletových dřevin ze skály, jejichž kořeny skalní útvar také narušují. Projekt sanace skalního masivu v Lopči obsahuje ještě další zásahy, město se však z finančních důvodů omezilo pouze na nejnutnější zabezpečovací práce.